Takže po zápase přední kopaní na Admira B, výsledkem 3-2, poprosíme o krátké zhodnocení trenéra hostů. Dneska s kopaní s prázdnou. No tak samozřejmě čekali jsme, že u soupeře jako je Kopanina s jménama jako je Poláček, Santner, Pešír, i když s Pešírem jsem počítal, že spíš hrát nebude. Výborná obrana s dobrým golmanem prostě, takže vyvážený tým, ale zase jsem si říkal, že spíš si zahrajeme fotbal než třeba minulý týden proti Vršovicím, s kterýma se to velmi těžce hraje a taky jsem tak nějak počítal, že by ten fotbal mohl být hodně ofenzivní, což se nakonec ukázalo. Přesto je škoda, že jsme tam plno akcí nezhodnotili a to přečíslení, které jsme měli, prostě jsme nevyřešili dobře a naopak po ztrátě balónu s nás většinou Kopanina okamžitě potestala. Při absenci Tomáše Pešíra, což je klíčový hráč domácích, jste ale pořád sahali až do konce po dobrém výsledku. No jasně, pak jsme to tam přeházeli chvíli, v tom byly jaký čachry machry, bylo tam nějaký vynucený střídání. Je jasný, že pak se to otevře, jestli dostanete 5-6, anebo zkusí člověk zremízovat. Samozřejmě ten kontaktní gól nám hodně pomohl, zvedl nám sebevědomí, ale bohužel kromě jedné hlavičky a jedné snad takové pološance jsme se k ničemu nedostali. Jasně. Jste se soustředili na jména Poláček, Santler jste zmínil, zapomněli jste na Průšu, střelce 2 gólů dneska? Každopádně... Jsou naši obránci spíš? Každopádně já vám vyjmenuji pomalu celou sestavu, páč, tohle co znám, mám to dobře zmapovaný, kluci o všech hráčích věděli, ať je to Bláha, ať je to kapitán Meliorčuk nebo Meliorčuk, nebo jak se jmenuje, blbě se to vyslovuje, samozřejmě o Průšovi jsem jim tam taky říkal, Santler, Průša, prostě ta ofenzivní síla, Poláček, všechno připravuje, prostě ta síla je tam. Průša mě dneska hodně překvapil, byl hodně aktivní, ale věděli jsme o tom, bohužel, jak říkám, my prostě si s těmahle věcma ještě neumíme poradit. Pokud se nepletu, vaše Ačko hrálo zároveň, byl to handicap pro vás, že jste nemohli využít žádné hráče z prvního týmu? Handicap, to se nedá říct, protože několikrát už jsme byli i posílený a výsledek se bohužel nedostavil. Vždycky záleží na tom, jak ty hráči k tomu přistoupí. Naopak soupeř se zase víc může zatáhnout do bloku a my třeba toho soupeře přehráváme, dobýváme a pak z jedné z dvou šancí vyzháje. Jsme dostali gól, prohráli jsme 1-0. Prostě neřekl bych, že to je handicap, na druhou stranu Ačko má svý problémy. My prostě budeme muset tu záchranu oni bojovat v těch závěrečných kolech, jestli teda Ačko už na tom bude líp, ale díky tomu, že ani Slávě na tom není dobře, tak ani Ačko nemůže dostávat moc hráčů a takhle je to řetězově až do Bčka. Dokonce zbývá 5 kol, jak velkou vidíte, jistotu udržení, či naopak obavu ze záchrany Admiry B v přeboru? Tak samozřejmě jsou tam, je tam několik možností, ať je to odhlášení, ať je to postupy vysvy, že jo, proto jsem se na to informoval, tempo na nástácí, jestli se nemýlím, 3 body, kolovraty 2 body, tohle kolo máme Radotín, pak jedeme na Motorlet, máme doma Meteor, takže si myslím, že teoreticky bychom mohli začít v těchto fázi začít bodovat, ale jak se říká, někdy se vyšprajcujete proti silnému soupeři, hrajete daleko líp a proti těm slabým relativně, to myslím v uvozovkách, když si člověk řekne, tady bychom měli udělat jasný 3 body a nemáte najednou nic, přesto si myslím, že to prostě nevzdáme, nějaký body jsme nazbírali a prostě budeme pracovat tak, aby jsme se v té soutěži udrželi. No, děkujeme a držíme palce. Děkuji vám taky a jinak se mi tady strašně líbí. To jsme rádi, díky.